přesná přihláška. Hráč by opouzdy nebudu, co bych se měl hazovat.
další závod před brankářem v Klášterce. Se jim hrozně by povedlo. Hele, sanací před jejich golmana. Sám vypadl z pásma. Thank you.
si fotku. Byla další obrovská hrubka. Na to psychicky nepoloží. Thank you.
za krok Romana v prvním černě.